jsme neplnili pokyny trenéru a v podstatě jsme si ten zápas prohráli sami. A taky jsme mohli trošku líp útočit, že jsme si měli hýbat a v podstatě to hrál jenom jeden a potom nešlo někdo na doskok a v podstatě to přidribloval a jenom šel potom sám do koše a my jsme potom nešli na doskok a takhle to bylo jako skoro po každý a prohráli jsme si to teda sami. A Tačí. Já myslím, že to je jako super, jo, já bych to líp neřekl, jenom doplním, že nás vlastně porazil o nich jeden hráč, který podal jako fantastický výkon a my jsme měli prostě problém ho ubránit, střídali se na něj 3-4 hráči a no, ten zápas víceméně rozhod a my jsme byli velmi málo produktivní v útoku a tohle jim bohužel na vítězství stačilo. Jižní Dubec! Myslím si o tomto zápase, že byl velmi těžký, ale zas obranu jsme mali dobrou a help, ale velkých hráčů bychom měli dávat, no, odstavovat. Dobře, z globálního hlediska jsme ten zápas zvládli velmi dobře. Opět jsme čelili výškové prevahy, hlavně u jedného hráča. Jsem velmi rád, že chlapům funguje slabá strana v obraně. Je to velmi důležité, protože čím budou starší, tým ta obrana musí být kompaktnější. A těším se. Před zápasem jsem věděl, že to bude vyrovnaný zápas. Každé takéto zápasy nás posúvajú ďalej a ten tým ešte viac kľúčujú. Takže sa tešíme z tohto víťazstva a zajtra máme posledný zápas. Ďakujeme pekne.